nesedná, to se tady nikdo neměl. To dělali lidi. Mám na to srát, vole? Ne, jako neser na to, já ji potřebuju najít, jo. Ale... Jo, vole, pro tebe bych ty vole, nevím. Pro tebe taky, Ty no. jsem v baráku všechno. Hlavně, aby jsme našli Simku. No, já kvůli tobě jezdím vlakem, chápeš to? Hej! To tam vole. Hele, jak asi vám, myslíš, že tam nějaký trochu světlo? dopředu. No jasný. Ne, tady někdo byl, tady někdo stál, šel. No, Pojď, dobrý, já tam dobrý, nejdu. dobrý, tady. chápeš, že to nesvítí. Pojď. Dobrý. Ale... Jo, prostě si nevzali baterku. Můžeš vidět, že jediný důvod? Já nevím, jak mám vidět, že má tu baterku. Ne, počkej, vem si to takhle. Nech to. Nikdo nemůže vidět, že jsem doma. No nemůže, ale tady byl třeba někdo, že zakopává mrtvou a neho nechápeme. By to tady nahoře. Sam si jako za to nejdu. Já nemyslím zakopávat mrtvou jako legálně, víš. Je takhle. Bylo někoho zabiju, tak takovou hodí do toho. Tohle to bylo, to je náš tím, jak si děláš, to bylo. To je vlastně Ne, i kdyby si řekl. Tam teče voda. Kdybys mi řekla, že jich na 100%, že ta sníka náš bytově. Tak s tebou. tam nejdu. Tam nejdu. Tam nejdu. Tam mohla. Když jsi tam nejš. Kundu zdechla. Aspoň trošku, když jsi Tady ty jsi smutná. počkej, tady někde žije. Ty vole, už jsem myslela. Dobrý, jsi víc dopředu, tam to nebude. Tak počkej. Je to světla víc tady, fakt. Dobrý. Hej, 20, vole, to mě posrte. Tak to jo, no. Můžu to počít, promiňte. Káre zdechli, tak ještě tu Simku a jsem spokojená. Já to je bylo skvělé. Ty vole, 20, Simka. To je tak nechutný, když vůbec stihneme na stejno. Já nic neslyšela, já A ty ničem skurvený nevím. žáby jsou taky nechutný. Někdo je zabíjí. Žáby jsou špatný znamení, žáby mluví jenom, když to někdo je. Počkej, tady to bylo někde uducený, kde jsme se slíkali, ne? Au! Mrtko hnusná, co to bylo, kámen. Já budu mít pak špinavý kolena, já jsem fakt píča. Počkej. No, No, to bylo někde tady. ne asi. Tak já jsem si zkoušela, jak Ale zapí kratku. Moje Simka. Hovno! Hej, hovno, pisa! Hej, co? Že děláš si děláš si prdel, ale to není Simka, ale to není Simka. Je to Simka, děláš si prdel. Hej, ty Píča. Prej, to není Simka, ty vole. děláš prdel, ale takový koně řekli. Že bych s tebou šla do té vody. Tak jdeme. Ne. Jo. Ne, no já nejdu. Ty když máš radost, tak to je ti jedno. No já mám fakt radost, Děláš ale... si prdel. Píčo, jdeme to zapít ještě, ne? Máš 2, je, ty máš 20, je zapálená. To jsme taky diliny, počkej, kde je ten zapík? Vem si ten Já zapík, jsem ne? ho vzala. Jo, škrtá, jo. Kondo. Danucha. Ne, ty vole, to není možný. My jsme takový píči, Prej ty to vole. není Simka. Prej to není Simka, jak jsem si posvítila, ne? Prej to si děláš prdel. Ty vole, taková bych chtěla, ty vole, kdyby teď prostě někdo přišel a normálně nás zakuchne. Je taková radost, vole, 20 za ty Simka. A teď by nás prostě někdo kuchnul, ne, Tak ty my vole. jsme na